Freddy, došel krém. Moment. Ciao. Crema puccini. Oh, grazie mille. Freddy, to je 30 nebo 50? Já bych řekl tak 17, ale můžu se zeptat. Nebojte, naše půjčka není mastná. Je totiž bez skrytých poplatků a s předčasným splacením zdarma. Fiobanka. Fio. Hele, pojď sem, kam jdeš? Pojď sem, mám tady kanál. Pojď, dáme odběr. Pojď, ukážu ti další videa, jenom mě vyhrabej. Pojď, vyhrabej mě. No pojď, neboj se, já chci domů. Pojď. Help.